Nevím, asi půjdu pomalu a ukážu tady něco. Až utíkám. Ideální místo na řízení. Kož úplně ne. Kde se zabijeme? Já to ne. Dobrý, já to chci vyskat. Dobrý. Já vykladu sně. Jej. Rychle. A do pizdy. Tomuňa. Co tady? Kako se nějakou tému. Dobrý, dneska jsem tady někde spacák. A jdu něco zkusit. O, do pizdy. Musím nějak dostat. Mě zajímá, co se tady děje, to mě pádí. Tak, jsem tady. Nejde. Pizza, jo. Nechci. Coca-Cola. Já to vezmu ho kapséru. Opatrně. O, do pizdy. Rychle utíkej. A zachraňte se, kdo může. Dělej. Ne. Rychle. Tak to zachraňte. Nic mi nedělaj. Je to v pohodě asi. No, schle. Já se s váma loučím. No, jdu se na nějaký oběd, ale tady nebudu běhat. Já jsem nepostanu proč. No, asi tady fakt budu běhat. Já se hodně spacovat. A dobrou noc. Dobré ráno. Já půjdu a nevím. Tady asi sednout. Teď ještě... Fakt jsem úplně, tak tady můžu přijít. No dobrý. Tady sednu a... Budu čilovat. Kolem nebudu do hvězdy. Jo, no. Čekal jsem, to bude nějaký skvělý město, nebo... Já nevím, takovým věcem nerozumím. Kam teď? Ok, jedu tam. No, jdeme.
Jak se to ovládá? Jak se to ovládá? Pane bože, ne. No. To asi nepůjde, no. To je zase moje otevřeno. Vezmu si třeba kokaku. Ježiš, fuj, to byla hnusná Coca-Cola. Jde to takhle sem. Jde to sem jako. Ty pryč. Fuj. Super, fuj. To tam už nikdy ne, na stradanou. Bramboru teda. Mňam, ten dobrý. Tak já se budu žít. Tak já jdu. Tady jde zabít, nebo nevím. Co se sednu? Tady nějaká... Co to je? Co to sakra je? Fuj. Ale to je dobrý místo, aby... No. A tady všude tady jsou nějaký plísně a takové věci. Ne, jdu spát. Dobro. No, mě se spát nechce. A mě nebaví spát. Co budu dělat, pane bože. Já se tady budu a budu mít... A budu tady prostě sedět. Nebo já nevím. Já se tady budu stát celou dobu. A klidně ukladu nějaký jídlo, pak. A pak uvidím, no. To je dobrý. Ty vole, já jsem tak trochu pomalejší, no. Než předtím. Ale konečně jsem větší. Taková doba a jsem už nechci. Nebo pomalej spíš. A je noc. Už nějakou kašu tam nebudu být. Musím nějaký lepší místo. Co to je? Myslím, že škoda, nevím, co se tady děje, nevím, co se tady má. Já nevím, co má klikat na to. No. Netrup! To jsou ty dole. Ty si pamatuju. Tebe si pamatuju ještě. A on je trup. Tebe si pamatuju. Sakra nefunguje. Je to. Ale počkat. A 20. Co děláš? No nejde to, no super. Zase musí. Ty vole. Dobrý, nech mě, ne? To auto tady furt je. Ale je otevřený a můžu s něho hodit. To bylo 50. Já to zkusím klidnout, to je... By tam dát nohu na to. Ježiš, co to je? Proč je to tak rychle? Au. Dobrý. Se pojedu někam jinam, no. Pojedu a někam a... Ne. Veď do kopce, počkej, ne. Nevím, do kopce, tvůj. No. Já to úplně nejdobrý, ne. No. Já nevím, kde mám bydlet. Nějaký porák.
Neprvenej. Ale počkat, můžu to co využít. I tak to klikám. Co to je? Co to je za barák? Já nevím, kde se mám asi schovat. Asi se schovám asi. To sprachy jebá. Co to je?